Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme po mega dlouhý době Free the Facility a už jsme teda na oficiálním serveru a už tady máme teda ty nový mapy. Minule jsme to hráli na jiném serveru, na zkoušecím, kdybyste to video dokoukali, tak to víte a úplně zbytečný komentáře tam nemuseli být. My jsme to vlastně říkali úplně na začátku, ale lidi prostě to jak kdyby, jak to říct, odstranili, že to nechtěli slyšet, nebo jak to říct, no. Jo, super. Jsem v kuchyni a Václav chytá. Jo, to jsem si vždycky přál a úplný hovno vidím. To je super. Já si taky myslím, no. Prd vidím, takže mě prosím hned nezabíjí, já bych si to ráda tady chtěla trošku, fakt trošlinku projít. Jo, protože... já jsem hned našel piva, no, takže mám pivo. Okej, pivo. Myslím si, že tuhle mapu zrovna, ty pivo, kde je? Ježiš, tam je daleko někde. Si vůbec nepamatuju, že bychom nějakou takovouhle hrálu. Takže možná tahle je úplně nová, kterou... Ne, není. Ne? Ne, tohle je předělaná mapa, pamatuju si ji, že jsme ji hráli, takže úplně pohodička. Čau, okay. Radikale, nazdar hochu. Pivo mám a Radikale zatím hezky, tak čau, Radikale. Já si tě jdu zabít, pojď sem. Dobře, tak. Ne, no. Hele, klidně, zabíjej, já si dělám počítač. Počkat, VTF, kam mi to pivo uteklo? Někdo ho osvobodil. Je, pivo, nazdar, pivo, no, on ho osvobodil, ale jakože já jsem ho hitnul, víš, takže to bylo trošku taky divný. Krása, my máme teda počítač. Okej. Okay. Můj zase chycenej hezky. Koukám. Jo, tak čau, Maki. Jak to, že zohytnul taky? Nevím, je to zvláštní. Čau, pivo, nazdar. Tak to je, jinak byl jsi kemper. Jo, cože? Já jakže kemper? Ne, nic takového. Ale já jsem prostě, já jsem šel jenom k němu, víš, takže... Takže kemper. Ne, nemůžu za to, že jste tady prostě byli. My jsme si to užívali, chápeš? My jsme chtěli být pospolu. A ty nám chápu. Já už mám i Radikala, takže taky dobrý. Co vy to tady děláte? No, pojďte sem. Já jdu dělat další počítač. Ať máme aspoň udělaný aspoň ty dva. A nejenom jeden. Já na vás kašlu, co to je tohleto? Já si myslím, že Venda bude dost obstaraný, což díky bohu, že já mám teďka klid a doufám, že i tohle videjko budu mít klid a nebudu. Ne, nic takovýhleho. Beast. Maki, musíš být. Ne. Já si užívám ale to, že nejsem a že si tady v klidu dělám ten počítač, užívám si tady zelený židličky, co mám tady v místnosti. Aha, čau, Radikale. Ale, kdo tady zkazil počítáček? Kazil tu někdo počítač a já to nebyla. Jo, já si myslím, že on to byl právě pivo, který utíkal prostě ode mě. Taky to osvobodí ho nebo ne? Já bych jako ráda chtěla dodělat ten svůj počítač, že jo? To ti nepovím, ale pivo mám taky, takže skvělé. Co? V pohodě, tak já si udělám počítač. Doděláš nebo pokazíš? Dodělám. A teď, jsem chytil už třetí holku, Maki, bude to už na tobě. Proč seš Maki sticha? Hele, nevím. Jak jako nevím? No, nevím. Pivo mi teďko zdrhnul, zmetek jeden. Jo, no vidíš, byl jsi pomalý. No, ne, on se vyregeneroval, víš. Jo, tak. Skákal a uskákal ti. Ano, přesně tak. Okej, nemůžu najít další počítač, to je hřití. Jak to, že ho zase máš? On furt kolem mě pobíhá, já nevím, já nevím. Takový ten pes, který prostě k tobě vždycky přijde. Pes, který k tobě vždycky přijde. Máš něco přirovnal psovi? Jo. Ale všimli jste si, že tady nevidím žádný unikovky jako na zemi. Přímo si z toho nebo ne? Je možný, že vlastně... Jak to říct, že to ubrali a že právě spíš přímo dali jenom jako to, že můžeš proskakovat tou zdí, no. Což je škoda, já měla celkem ráda ty proskakovačky, nebo takhle, to vlastně, kde jste se mohli schovat dolů, jestli mi rozumíš. Jo, rozumím.
A já hlavně slyším počítač, víš, teďko jsem právě nereagoval, protože jsem si říkal, slyším ho dobře, jo, nebo ne. Tak, a nikdo ho akorát dodělal. Vypadá to na to. A, čau Niky. Tak, mám Niky. Kam dáme Niky? Do mrazáku dáme Niky. Dobrý. Už je hezky v mrazáčku. Prej, tykem. Já už jsem ne. si udělala. Máme to z první osoby, vidíš? Ještě někdo napráskal. Ne, nic takového. Co to je za krabinu? Já vždycky fláknu do radikala a on jakmile je automaticky v tom v okně, tak prostě ho to nezabere. What the fuck? Prostě flákneš to okno. No a co to je za kravinu? Jinak vidím to nadějně, že asi teda Vendovi utečeme. Díky bohu. To je zase! Co to je za... Já z toho jsem fakt jako naštvaný. A teďko se mi dokonce nedala ultimátka, no tak já na to kašlu. Co to je za kravinu tohle? To se stane, Vendo. Ne, to mi neser. Čau, Maki. No prdele, Vendo, jsem tě akorát otevřela. Pojď ke mně. Žádný takový. Aspoň... Hej, a bez legrace, teď už to fakt jako nedává smysl, jako já tady vždycky do někoho fláknu, udělá to ten zvuk, ale neudělá to, co by mělo. WTF, ale tohoto, ne, bez legrace, tohoto není fair, já už jsem takhle minimálně 10krát někoho fláknul a nestalo se nic. A díky tomuhle tomu jsem už mohl dávno vyhrát. Nevadí. Je fakt, že jsi mě taky fláknul a Nikouška jsme tam nechali, ale doufám, že to zvládne, holka. Asi možná. No, ona u těch druhých dveří. Ona je u těch druhých dveří, ano. Takže nevadí, aspoň jsme vyhráli, ale zase Vendo, ber to pozitivně, zabil si pivo. To je celkem výhra, zabil si pivo. Takže krása, mizi, dáme ještě jednu hru. Upřímně už mi začíná být teplo, už začíná být jako odpoledne, řekněme, po obědě. A už mi začíná být teplo. Nejsem teda beast, mám tady dokonce i počítač, ale který je rozbitý. Mám novou klávesnici, dobrý, konečně. A tady jsou ty skrýše, po kterýma se můžeš schovat, tak tady jsou. Nebo těma průlezama, že díky bohu a Nicky píše, že je bagla, tak uvidíme pak, až se spawne. Už dělám počítač, 5 počítačů, což je celkem dost. Měli jsme minule, že jsme měli dělat jenom 4. Já nevím. Já myslím, že jo. Nevadí, já si myslím, že to zvládneme. Sice Nicole má největší level, tak to možná zvládnem. Budeme tomu říkat, že jo. A? Kdo to pokazil? Já ne. O, dobrý. Já jsem teda Nicky utekl a dělám dál počítač, což je pohoda. O, dobrý, cool. Že se nic právě neříkal, že se něco neděje. Já jsem stejně zalezl za roh a ona mě neviděla. Nesedivím. Tak to je dobrý. Tak to bych si tak jednou přála, ne jako já, která ti otvíře dveře. Pojď si pro mě, Vendo. Jo, před ksichtem. Ano, přesně tak. Hele, já dodělám nedodělám počítač. Přímo úplně ta milisekunda mi chyběla. Wow. Je, nevadí. Hele, já ho budu mít. Takže jsme už udělali nechat... 2 počítače. Já jsem se chtěl právě obětovat, že aspoň dodělám počítač, že ono prdlajs, no. Takže jsi ho neudělal. A je někde tam blízko u tebe? Jinak teďka uslyšíte možná Miunku, jak bude štěkat, protože tady chodí lidi a mě to vadí. Takže ji možná uslyšíte. Vendo, jdu tě osvobodit. Dobře, já jdu dělat ten počítač. Ok. Jsem zavřela za sebou a běžím radši. Mám ho. Jo, cool. Takže tím pádem 2 počítače. Já jsem šla úplně na druhou stranu a jsou tady telefony, které svítějí. To je taky cool. Telefony? Telefony. To je jako takový ty, jak pevná linka nebo něco takového. No jasně. Tak to tam svítilo, jak kdyby to prostě bylo pod tou elektřinou. Teďka jsem v nějakých laborkách nebo něco takového. A tuhle tu mapu, tahle je stará, ne, bych řekla, akorát je trošku předělaná. Tahle je předělaná, no, že ale jo. Jakoby máš dobrý klávesnice tady konečně už. Nějaký normální. Doprčit, znova jsem udělala tu stejnou chybu. Zase si otevřela dveře, jo. A máme exit, dobrý. Dobře, tak já jdu k tomu, nevím kterýmu. Ale to bylo nějaký rychlý, že bych až moc. Jako, až moc rychlý, že jsem bych nečekala. Někoho chytla. Mhm, piva. Okay. Pivo, ty jsi fakt neschopnej, co je s tebou? Hele, otvírám dveře, ale pomůžeme. Já už mu někdo pomohl. Nepomohl? Dobře, tak mu pomůžem. Ona byla blízko u něj, víš. Aha, já půjdu otevřít když taky ty druhý dveře. Hele, jedny jsou otevření. Zas ho flákla. Pivo, tak co to je s tebou? Proč se vždycky necháš chytit? To je prostě úplně vat?
Já jdu směrem k vám. A teďka už ho vzala, nevzala? Jo, ne, teď vzala zase tebe. Mě, protože jsem já otvíral dveře, že jo? Jo, hele, jsem v té místnosti, neboj. A kde? Neboj, neboj, neboj. Tak jo, tak jdem. Utíkej. Tak čau, Maki. Miunko, ne, to jsou lidi, venku jenom křičej, neboj. Já už ti jdu pomoct. Vážně. Aha. Vážně jsi mi šel pomoct? Tak chtěl jsem. Dobře, příště nepůjdu. Op. Ne, dobrý, hele, tak, hele, kluci jsou u tebe, já jdu otevřít ty dveře, pokud je neotevřeli. No, radikálně chycený. Oh. Ještě tam je pivo. Jo, ne, jsou otevření, cool. A půjdeš pomoct? Jo, jdu. Věřím. Neboj, u tebe není. Neboj, už jsem u tebe. Skoro jsem už mrtvej. Nic v pohodě. Já jdu pro radikala. Jo, tam taky běžím. Dobrý, jdeme? Jo. Ha, že by? Konečně, dobré. Prosím, utekli jste všichni? Ty, jestli to pivo neuteče. Jestli to pivo neuteče. Tak to ne. Spectate pivo, prosím, že si, jo, utek. On utek těma druhýma dveřma. Díky bohu. A díky jakže bohu to zvládnul. To pivo. To pivo, no tak je to to pivo. Díky vám, jsme to zvládli. Ale já bych to asi tady ukončila, protože co si budem, nechci být beast. Ale taková mrška a ukončíme to. A aspoň se budete těšit třeba na další díl, kdy třeba budu teda beast už konečně, ale pro dnešek to nebude. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.